Inženýr Tomáš Roztočil je vedoucí obchodního oddělení společnosti Envipur. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Vy jste firma, která existuje na českém trhu neuvěřitelných úspěšných 20 let, je to tak? Je to pravda. Čím se zabýváte? Tak můžu říct, že jsme ryzí česká firma, která skutečně na trhu 20 let a zabýváme se v oblasti čištění odpadních vod a úpravy pitných vod. Teď tady stojíme u domovní čističky odpadních vod vaší provenience. Na jakém principu pracuje? Můžeme si to vysvětlit? Můžeme si to vysvětlit jenom pro vaši představu. Když jsem říkal 20 let, tak si představte, že každý rok z naší firmy sjede 1000 kusů těchto malých domovních čistíren. Takže 20 let krát 1000 kusů vám dá, myslím, že krásné číslo, něco přes 20 tisíc. Přes 20 tisíc spokojených českých zákazníků, to je radost. Nejen českých zákazníků, protože samozřejmě naše firma se snaží a velice úspěšně naše čistírny dodávat i do Evropy a i do zahraničí, to znamená mimo evropský kontinent. Tak to je důkaz toho, že ten váš český výrobek naplňuje ty nejvyšší české světové standardy. No to určitě. Tak a kdybychom teda se mohli podívat na tu naši čistírnu, vlastně máme před sebou čistírnu odpadních vod, tu nejmenší, to znamená pro ten jeden rodinný domek s kapacitou od 2 do 6 připojených obyvatel. Princip této čistírny je to biologická čistírna s nízko zatěžovanou aktivací s úplnou stabilizací kalu. Výhoda toho je, že celý proces čištění probíhá v jedné jediné nádrži, která je rozdělená na 3 sekce. Nátoková sekce, aktivační zóna a dosazovací zóna. V té nátokové sekci tam se koncentruje veškerá odpadní voda z domácnosti, to znamená voda z koupelny, z toalety, z kuchyně například. To znamená, veškerý přísun je do tohoto nátokového koše, který je ze spodu prozdušňován a díky tlakovému vzduchu dochází rozmělnění organické hmoty. Výsledkem na konci je, že vyčištěná voda odchází výustním objektem a odchází do potoka, do kanalizace. Takže nemusí mít vůbec připojení na kanalizaci a tohle zvládne zpracovat odpady normálního rodinného domku běžného. Je to tak. Musíme si říct, že čistina odpadních vod není perpetuum mobile. Jestliže mi na jedné straně natéká splašky a z druhé strany vytéká očištěná voda, na dně nádrže se hromadí určitý balast, určitý kal, který jednou zhruba za rok je třeba odsát. To znamená, že se vezme kalový čerpadlo a zhruba 300 litrů za rok se vyseje například na kompost. Je náročná instalace u té čističky? V žádném případě. Čistírna jako taková je vyrobená přímo ve výrobním závodě a pouze na místě se udělá přívod a odtok na kanalizaci majitele rodinného domu. A dokonce, jak jste říkal před chvílí, je to i samonosný plast, takže vlastně nemusím betonovat vůbec. Nemusíte vůbec betonovat, samozřejmě pokud jste v lokalitě, kde je vysoká spodní voda, doporučujeme čistinu obetonovat, protože voda je prevíc, jak je známo. Vy ovšem vyrábíte několik typových řad, jakých? Takže naše společnost vyrábí 4 základní řady domovních čistíren. Ty jednotlivé řady se liší velikostí připojených obyvatel. My máme před sebou tu nejmenší, to znamená ty BC4 pro 2 až 6 obyvatel. Další řada je takzvaná dvougenerační, to je pro 6 až 8 obyvatel, BC10, což je pro 10 obyvatel a poslední řada je BC16, to znamená to je až pro těch 16 připojených obyvatel. To je například, si představte, 3 až 4 rodinné domy. Nebo malá školka, klidně. Přesně tak. Jak je to s ovládáním? S ovládáním čistírnu. Ještě můžeme říct na začátku, že čistírnu ovládá jedno dmychadýlko, který má příkon kolem 50 W, takže v podstatě jedna malá žárovka. My vyrábíme celkem 3 základní typy, které se liší podle možnosti ovládání. Je to takzvaný basic, další řada je Optima a další řada je Comfort. Tak já bych se jenom ukázal za váma, jsou vlastně řídící jednotky Basic, což jsou podstatně jednoduché spínací hodiny. Optima, což už je digitální jednotka a před náma je tato Comfortka, řídící jednotka, která má v sobě zabudovaných 10 naprogramovaných programů, kde ten zákazník v podstatě jedním zmáčknutím tlačítka si mění programy. A jaké programy to mohou být? Jsou to programy, představte si, že
Čistírna je zapojená na stálý provoz, to znamená, kdy lidi přicházejí z práce a jsou v podstatě celý den doma. Pak jsou tady programy, když odcházím na dovolenou. Je zbytečné, aby čistírna jela non-stop. To znamená, čistírna se přepne na minimální chod. A naopak, když přijíždíme z dovolený, čistírnu přepneme na ten maximální chod, aby zvládala veškeré zatížení. Přijedeme domů, chceme vyprat spoustu praček, tak aby ta čistírna to zvládla. Pane inženýre, to, že jste 20 let úspěšně na trhu, znamená, že určitě přinášíte také pravidelně novinky a další inovativní postupy. S čím se přišli na letošní výstavu 4Arch? Tak je to pravda, my se snažíme každoročně přinášet nejrůznější novinky, ať už je to po stránce nových technologických parametrů, ano, samozřejmě komfortu pro zákazníka. Pro letošní 4Arch jsme připravili z brusu novou novinku. Jsme v éře nových smartfonů, nových chytrých tabletů. Tady jsme připravili multifunkční jednotku řídící, která dokáže pomocí ní dokážeme ovládat přes mobil nebo přes internet naši čistírnu, ať jste kdekoliv. Tak se jdeme na ní podívat. Dobře. Tento exponát je dokonce přihlášen do soutěže Grand Prix. Jaký je princip? Takže vidíte, před náma je multifunkční jednotka, která umožňuje věci, o kterých jsme před chvilkou hovořili. To znamená, můžeme neustále pomocí této jednotky ovládat čistírnu, ať jsme kdekoliv. Čistírna, pokud se něco stane s čistírnou, tak nám vyšle nějaký signál. Signál buď může být akustický nebo světelný, to je podle toho, jestli jsme přímo na zahradě, pokud nikam necestujeme. Pak může být další, a to je přes pomocí SMSky. Něco vypadne z čistírny, přívod vzduchu, dostaneme, pípneme nám SMSka na mobilu. Další možnost je, jsme někde v zámořské destinaci, to je možné, otevřeme si počítač a na internetu přes GPSku najde nám souřadnice, jestli se něco s čistírnou děje nebo neděje. Takže tohle to umí. Takže to v podstatě šetří náš čas a peníze a zajišťuje to pravidelný chod té čističky. Přesně tak. Pane inženýre, tak to byly domácí nebo domovní čistírny odpadních vod. Co když někdo potřebuje nějakou větší čistírnu? Samozřejmě naše společnost vyrábí celou řady odpadních vod čistíren. My vidíme ty nejmenší, to znamená ty domovní. Dále naše společnost vyrábí čistírny, které jsou určené například pro malé provozovny, kempy, hotely. A samozřejmě jsme firma, která vyrábí čistírny i pro menší obce, ale řeknu i městečka. Naše asi největší momentálně čistírna, která je v České republice, je čistírna v městě Tábor, což je čistírna pro vaši představu zhruba pro 200 000 obyvatel. Tak to je pěkné. To znamená, že vy uděláte ten projekt naprosto přesně na klíč podle potřeb klienta. Ano, o tom jsme vůbec spolu nemluvili. Jsme firma, kromě toho, že vyrábíme čistírny odpadního, tak samozřejmě je i projektujeme. Znamená, my jsme schopní, máme silné projekční centrum, které dokáže čistírnu naprojektovat přímo na potřeby zákazníkům. Další službou, který můžeme zmínit, je, že kromě výroby čistíren provádíme rovněž autorizované servisy, což je hrozně důležitý. Čistírna není perpetuum mobile a každá věc, každé zařízení je nutné pravidelně servisovat. Já myslím, že ten zahraniční trh je asi velmi náročný. Kde všude najdeme vaše výrobky? Tak samozřejmě zahraniční trh je velice náročný a výrazně náročnější než Česká republika, protože samozřejmě k tomu, abyste mohli prodávat na zahraničních trzích, potřebujete mít jazykové vybavení. Bez angličtiny v naší firmě nemůžete si vystačit. To znamená, za těch 20 let samozřejmě naše výrobky jsou mimo kontinent Austrálie, na všech kontinentech. To znamená Severní, Jižní Amerika, Evropa, Afrika i Asie. Takový nejzajímavější destinace, které jsou, tak je to samozřejmě Střední Amerika, ale máme i náš výrobek, který možná ještě stále slouží v Antarktidě pro naši polární stanici. Tak já myslím, že není lepší reference než naše polární stanice, která je známá po celém světě. Přesně tak. Kde najdeme bližší informace o vaší společnosti? Tak samozřejmě naše nejbližší informace najdete na našich webových stránkách, to znamená envy.pur.cz. Samozřejmě kdokoliv nás může navštívit na všech odborných veletrzích v České republice a samozřejmě nás může navštívit naší krásné jihočeské městečku Soběslavi, kde jsme v letošním roce zmodernizovali naši výrobní linku a naše výrobní prostory. Takže může se tam přijít podívat a osát si čistírnu naživo.
Tak já vám děkuji za rozhovor a přeju hodně dalších úspěchů. Děkuju. Vidíte, vážení diváci, není na to obrátit se na opravdové odborníky.